Takže pozápítejte u dalšího videa. Vím, že jsem tu dlouho nebyl, ale dispozice prostě nebyla. Neměl jsem čas. Ale mám tu speciálního hosta a to je jeden z mých nejlepších fanoušků. A ty šéf 502. Jo, vidíte, říkal jsem, když si mě přidáte do friendů, tak fakt, že si vás přidám. A tenhle ten týpeček si mě do friendů přidal a vidíte, je u mě ve videu. A říkal mi, že aby byl u mě ve videu, takže to byl jeho sen od té doby, co mě začal sledovat. A vlastně je to jeden z těch, co viděl každý videa aspoň 2krát. Tak jsem se rozhodl, že si s ním dám dua, že jo? Takže dáme ready. Kolik mám vůbec těch? Nice. Dej 29 skinů, to je celkem pohoda. Já si beru asi Spectra Knightu. Jo, už jsme mysleli na vánoční skiny. Už jsme spolu jednu hru hráli a vlastně jsme si řekli, že se nejdřív rozehrajem, takže já dávám unready. Ne. No to je jedno, takže takhle na video teda budem hrát. Rozehrajem se a bude to tak 20-minutový, 25, třeba i 30-minutový dlouhý video. Já to mám rád a já střihy nedělám, takže nejsem fake kanál. A tak. Vím, že po dlouhé době nic jsem nevydával jen tak. Ale říkal jsem se, OG Season, chtěl jsem to natočit, ale prostě čas mi nevyhovoval. Musel jsem se učit na testy. A tak no. Prostě čas nebyl na to. A co jsi chtěl říct? Mám nejlepšího youtubera. No jakýho? A to je můj kamarád Kubi. Jo? A kolikátý jsem já v pořadí? Jaký pořadí? No, jako youtuberů, který máš rád. První. Jo? A druhý je ten tvůj kamarád, ne? Druhý je Gapa, ne? Ne, to byla prča. Gapa is disrespect Gapa. Nevím, jestli máte dobrý vidění, ale já ne. Já se Kámo, můj landing je vždycky úplně, kámo, já jsem teď tu ladil kameru, jak se říká, víš co. Takže jdem do tomáta. Zlatý tomátopity. Že bereme SMG. Jsem jeden z převážně těch lepších hráčů na kontroleru v mém věku. Ale lepší jsem v buildech, protože buildit mi celkem jde. No kámo, kdybyste viděli tam tu hru, to byla bída na náboje normálně do tý. To byla bída na náboje do té blbosti. Do pumpy. Jakože jo. My jsme prohledali půlku mapy a nic jsme nenašli. O, u mě duo? Podle mě měl 1 000 000 nábojí. Jo, já si taky myslím, že ona říkala, že jich má hrozně hodně. Já jsem se párkrát netrefil. Tak kde je kamarádky? Rozhodně hrajte drum shotgun. Jo, drum shotgun je výborná. Ne, ona je fakt OP jak prase. Ježiš, kurva. Sorry, to jsem byl já. Ale dostávaj. Já ho nevidím, že? Já jsem tak slepej, že... Oh, yes! 2 killy na landingu, yes, baby. Tohle to taky někdy hrajte, ale rozhodně, když máte náboje. Já hraju bambitku jen tak, že jo? Já hraju tu klasickou plítu, která je mega dobrá.
Jo, je strong jak prase, ale já budu hrát dramku tady tuto. Jak kdybyste slyšeli cvakání, tak jo, vem si to. Tak promiňte, ale prostě jsem kontroler hráč a mačkám tu kontroler. Nemám to ještě přenosný, ještě jsem se to nenaučil. Ale říkám, tohleto je můj fanoušek. Jo, řekni jako, nechci ti nějak navádět, ale jako, jak dlouho už mě sleduješ? No, už od té doby, to jsem začal hrát Fortnite a když jsem zjistil, že jsem tě viděl na Fortnite, tak jsem si řekl, že si ho možná vyhledám na YouTube, jestli bude mít účet. Tak najednou si měl a normálně jsem si s tebou chtěl zahrát, zkoukl jsem všechny videa, protože jsi byl mega dobrý. Jo, já jsem říkal, no, to je jeden z těch, co prostě ty moje videa viděli třeba 2krát. No, povídej dál. No, a potom jsem se tebou inspiroval, začal jsem poslouchat, jak děláš jako ty klíčky, jak děláš ty pumpy a no, už jsme dost věcí. Takže se s mnou, dalo by se říct, inspiroval, jo? Jo. Jo, takže jako prostě snažíš se hrát jako já. Jako snažíš se hrát jako já. No jako já už jsem tenkrát měl YouTube kanál, jo? Třeba v season 1, jo? Neříkám, nebylo mi tolik let, jako... Víte co, bylo mi prostě málo, ale jako hrával jsem Fortnite. Teďko mám jiný účet, ale... Hrával jsem to a... Vlastně já jsem měl jiný kanál, ale ten už jsem smazal. A teď od téhle doby, asi tady od 2023 roku, mám tady ten a vlastně to je taková moje historie. Ty kanály prostě tam se mi to, dalo by se říct, uloží, jo. A prostě já se snažím natáčet, ale prostě musel jsem se učit na testy a prostě to nešlo. Jinak by se fakt vydával pravidelně každý jeden den, ale... To mě nehrozí, protože tady je, když tak tohle z toho. Protože já teďkon fakt nemám čas. Teďkon jsme si řekli tady, víte co, my už se jako celkem známe, my už jsme spolu hráli nějakou tu hru. I v té season 1 jsme hráli na jiných účtech tenkrát ještě. Ale tady ten týpeček mi prostě řekl, že se mnou inspiroval a tak jestli bychom spolu nezahráli. Knock. Oh, sorry. Kámo, koukej, co měl. To se ti hrozně vyplatí brát, to je mega dobrý. Jenom ty jsi mi tam překážel, ale to nevá. Kdybyste viděli, jo, sorry, já teďko nemám vůbec aim s těma snipama. Mně se to teďka brutálně seká, takže GG. Mě taky. Ono potom se můžeš kouknout na to video. Jo, on mi říkal, že normálně nemáš náboj do pumpy nějaký plus. Že normálně, až to video vyjde, tak to je třeba hodina. Já mám špatnou Wi-Fi, já jsem jí neplatil, jo. To je prostě Wi-Fi, co kupovali rodiče, jo. Jako není to nějaká extra Wi-Fi, jako má Alkan, jo, třeba, ale... Prostě mám nějakou Wi-Fi a to je hlavní. Kdybyste viděli, já jsem měl fialovou snajperku. A dával za 315 do hlavy. Takhle jsem si piknul za stěnou, oni byli nahoře a já že bum. Dostal snajper jak prase. Jestli ty moc trefovat nebudu. Sorry. Sorry. Ty měli mega dobrý věci. Ona tohle pompa je ve hře? Jo. Dlouho neměl. Ne, ale ona není ve hře, oni ji odstranili, ale ona padá z těch z dronů. Říkám, musíme se jít rozehrát, já to ještě šoupnu, protože já to mám natažený světýlka pro detail, aby to vypadalo hezky, jo. Já myslím, že vidíte celou obrazovku.
Já se to snažím co nejvíc šoupnout, protože já se chci taky trošku. Já jsem neměl položený ruce, já musím mít položený na stole a potom budu dávat hrozný pecky. Já vám to třeba ukážu, jo. Třeba teďko nebudu mít položený na stole, dáme tam pity, jako privity. Rozehrajeme se tady s tím týpečkem, to byla taková nepovedená hra. Jak dlouho už natáčíme, já se kouknu. No, to nevidíme, já se blbý. To nevadí, a já je najdu. Hej, nemáš tam někde ty pity? Tak já ti dám tu korunku. Já je tam nemám vůbec teďko načtený, já jsem to nehrál poslední dobu. Ale třeba Battle Lab jsem hrál teďko hodně. Mám tam dát public nebo private? Private, jdem proti sobě. Žádný Svarta jumpy, to je zakázaný. My jsme tomu říkali Svarta jumpy. On tady ten týpeček, on dřív jako v pitech, tak on skočil ze zhora, my jsme hráli ještě s jedním týpečkem a prostě mu dal kámo pumpou. Že třeba za 185 a ten jeden ho nahitoval a on dal double kill. Jako mě to nevá, jako Svarta. Jo, omlouvám se, ale já už jsem fakt dlouho video nenatáčel. To bude jedno video po dlouhý době, jak se říká. Ale... Ty to nejsi. Prostě, jo, mě se načítá trochu díl. Když tak si skoč dolů a postav si tam něco. Hrajem buildy, takže já vám ukážu, že jsem takovej, dalo by se říct, Alkan v mým věku, jo. Jako nebudu vám říkat, kolik mi je asi. Někdo, kdo mě zná jako na reál, třeba tady jeden můj kamarád. Já jsem to dávno zapomněl, jo. No prostě jako... Víš co, ty už prostě jako... Já ho znám, toho týpečka, ale jako v reálu ho znám taky, jo, ale... Prostě on říkal, že by si se mnou rád zahrál, ne, že bychom se jako znali nějak jako osobně, nebo jako, že bychom byli jako největší best friends, nebo to ne, ale prostě to, jako kamarádi jsme a když máš kamarády, tak to je dobrý. Kamarády se vyplatí mít, beru M-ku. Protože když máš kamarády... Když máš třeba nejlepšího kámoše a můžeš s tím hrát třeba Roblox nebo i něco jiného. No jo, to se vyplácí. Já se nebudu brát křováka. Bral jsi z healy? Ne, nebral. Já taky ne. Ať nejsme sraby. Počkej, já si je neberu. Počkej, mně se vybil kontroler. Na chvilku mě se to vybilo. Controller is dead. Controller is dead, jak se říká. Dobrý. Normálně staví pecky, vidíte to lidi? To nepostavil ani já. Já jsem v prdeli. No ty vole. Takový prdeli jak sníjem. Já jsem vůbec nic neviděl třeba. Hej, jako nerejčuj. Když je tak dobrý, ten prostě, já neumím hrát Fortnite, třeba kdyby mě naučil, tak bych se zlepšil, ale... Tak chceš ho naučit? Chceš ho naučit? Jo. Jo, tak... Já nevím, jak se edituje třeba. Ty nevíš, jak se edituje. Já mačkám trojúhelník a vůbec já nevím, jak se to dělá. To musíš takhle. Čím to děláš? Kolečko musím chvilku podržet. Hej, tak pojď sem. Máš dobrý aim, co chceš naučit? Stavění? Tak postav si stěnu a chvilku na té stěně podrž kolečko a objeví se ti takhle plánek.
No vidíš. Počkat. No vidíš. A nebo si postav stěnu a takhle boxni se. Pojď ke mně, pojď ke mně, pojď ke mně. Počkej, já to jenom to. Jo, dobrý. Takhle, pojď sem ke mně. Tak, a když se budeš chtít dostat z boxu, tak nebudeš dělat 2 edity, to je zbytečný, jo. Ale ty uděláš tady, takhle podržíš kolečko a uděláš roh nahoře. Takovej trojúhelník nahoře. Jo? A vznikne ti tohle místo. Tak si sem, běž tam, postav si tam svoji stěnu. No, boxni nás. No jo, takhle. Chceš ještě naučit aim nebo tak něco? Jo, já umím brokovnější. To udělám třeba někdy headshot, ale třeba teďka tě neukážu vůbec trefit. A teďka jsem tě trefil. Promiň, ale jako, já jsem ti chtěl ukázat svůj aim, jak se říká. Nevadí? Nevadí. Ty můžu zahrát s youtuberem, tak je to lepší. Jo, a jsi rád, že se mnou hraješ? Jo, mega. Tak počkej mi tu. Já si tě dám do friendu. No, ok. My jsme si jen tak napsali a já jsem to. Jo. Ne, počkej, však my už jsme ve friendech. Mysli. A jo. Tak počkej, chceš naučit aim s čím? Asi s ARkem nejdřív. No, a s overdrivekou, že nejde. Počkej, nech to. Já ti ukážu, tak mi tady já blízko. Takhle. Počkej, já to editnu. Běž do toho svýho boxu, co jsem ti editnul. Tak. A střílej po mně assault krajivkou a já to budu skákat. Musíš mě zabít. Jo, dobře ty. Tak a ještě tam počkej a já tam budu běhat a skákat, jo? Já už jsem takhle učil pár lidí. Já se za tebou dostavím, neboj. Můžu pistolkama? Můžu pistolkama nebo ne? Pojď nejdřív tím ARkem, jak to. Já si to zase jenom editnu. Neníš mi to? Já jsem svojí. Jo, hodnej. Když mi to zničíš, tak si tě odeberu z friendu. Ne, to byla sranda. Tak a můžeš. Musíš mi zabít. Je teďka napsal nějaký týpek, že někdo mi napsal, nebo to je. Cože ti napsal? Já ti to přečtu. Teda Hmuta Chris, oni mě, Jachom a Johana otravují. Co to mele? To ti co napsal? To si s tebe někdo dělá jenom dřív. No tak pojď hrát. Počkat.
Dobrý, já jsem to trefil stejně, já jsem to trefil pryč. Ne! Piu, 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 piu. Kámo, celkem jsem tě to naučil, jako... Ty máš modrou pumpu, jo? Tak já si ji beru taky. Kámo, hej, kámo, tak to jsem tě to naučil jak prase. Já beru shockwavy. Podle mě se zlepšil, jak jsem ti to ukázal. Možná, že se ti ten aim fakt jako zlepšil. Ale jako, to je podle tebe, jestli se ti to zlepšilo nebo ne. Mně přijde, že jo. Je taky, protože já jsem, on jako nevěděl, jak se stříz, a takže jsem nikoho netrefoval. A když mi to řekl a ukazoval, tak tě najednou trefil. Já, nejsou to zvíře, dojde. A tady jsi. Kámo, já tě jenom chci říct, že tě celkem nechávám, jo? Jako já ještě nehraju na takovej ten tryhard, jako mám hrát. Kámo, hlavně to nechoď říkat mamce, že tě zabil youtuber, jo? Bum! Tak to vůbec. Co jsem říkal o Smartar Jumpu? Já vůbec nic nevidím přes tu kameru, já to tady mám úplně debilní. Kámo, ty jsi mi dal headshot, dobře ty jej. Už mi přijde, že se celkem zlepšuješ. Já postavil kovový schody, jak se to udělal? No, prostě jsi to udělal. Hej, ty už máš 23 kg, já mám jenom 3. Hej, ty jsi lepší než youtuber. Já to mám hrozně daleko, takže já vůbec jsem tady to minihru hrál. Jo, já ne, já moc ne ani. Svarta, je ti něco? Kamo, hej, uděláme si. Když se boxnu, tak mě nesmíš spamovat. Já chci taky udělat nějaký klip, jo? Okay. Hej, co jsme říkali? Jo. Pojď dolů, ne? Teďka můžu vyhrát sniper. Kámo, já jsem tě naučil, jak jsem ti to... Já nejsem vůbec rozehranej, hej. Já jak se rozehraju, tak bude po tobě. To jsme říkali? Hodnej. Máš ve Fredech Alkana. Hele, ještě ne. Tak si ho nepřidávej, je hrozný youtuber, ty jsi lepší. Já jsem lepší než Alkan, jo. Jo. Ty jsi Ten, jak hodnej. je už starý, tak už nedává dobrý kick. Ten už je, jak je starý, tak vůbec nedává dobrý hej. Mně se to seklo jako prase, hej. Kámo, na tom videu to bude vidět.
Jako nechci si nějak vyvlouvat, Já se na jo. to hned, až to bude vydaný, tak se na to hnedka kouknu. Jo, no tak to bude tak za hoďku třeba. A za hoďku a půl. Já jsem nestavěl, já jsem postižený, kámo. Beru si healy, nemám na to. Můžeš mě spamovat stěny, ok? Ok. Já se dosáhl level. Ej, dobře ty, hej. Jako level 100 to nemám ani já. Ale jak říkám, já jsem to nehrál, přísahám Bohu. Přísahám Bohu, že ty koly po tobě. Padaj. Já jsem srabába, že jsem si vzal